Většina lidí si pod slovem válka představí zničující konflikty, trvající roky, s miliony obětí a proměnou celého světa. Ale v české historii existuje jedna krátká, téměř zapomenutá válka, která trvala jen 7 dní. A Československo ji vyhrálo na plné čáře. Píše se leden roku 1919. Evropa se stále vzpamatovává z hrůz první světové války. Velká říše, Rakousko-Uhersko, už neexistuje. Místo ní vznikají nové státy. Československo, Polsko. A právě tyto dva mladé národy se brzy dostanou do konfliktu. Ne kvůli ideologii, náboženství nebo pomstě, ale kvůli uhlí a železnici. Šlo o oblast zvanou Těšínsko, region na hranici dnešního Slezska, bohatý na uhlí a hlavně strategicky důležitý kvůli železniční trati, která spojovala Čechy a Moravu se Slovenskem. O tuhle trať šlo především. Byla doslova tepna spojující mladou republiku s její východní částí. Problém byl, že Těšínsko bylo etnicky pestré. Žili tam Češi, Poláci, Němci i Slezané. Poláci tvrdili, že je to jejich historické území. Češi zase, že bez Těšínska bude republika nefunkční. V listopadu 1918 obě strany podepsaly dohodu. Těšínsko si rozdělili dočasnou demarkační linií. Ale jak už to u dočasných řešení bývá, dlouho nevydrželo. V lednu 1919 Poláci jednostranně obsadili území západně od Olzy. Tvrdili, že chtějí zajistit volby do svého nového parlamentu. Jenže to porušilo dohodu a ohrozilo československý přístup na Slovensko. Vláda v Praze zareagovala a rozhodla se jednat silou. Ledna 1919 vyrazila československá armáda do útoku. Byla to první oficiální vojenská akce samostatného státu. Operaci vedl generál Josef Šnejdárek, zkušený voják, který měl za sebou boje ve francouzské cizinecké legii, v Africe i na západní frontě. Československé jednotky, z velké části složené z legionářů, byly dobře organizované, motivované a měly bojové zkušenosti. Na druhé straně stála slabší polská obrana, složená částečně z dobrovolníků a studentských jednotek. Polsko bylo v té době zapojené i do války s Ukrajinci o Halič a jeho armáda byla přetížená. Bojovalo se v krutých zimních podmínkách. Mrazy hluboko pod nulou, sníh, špatné zásobování. I přesto československé jednotky postupovaly rychle. Do několika dnů obsadili Těšín, Karvinou, Bohumín i strategicky důležitý most přes řeku Olzu. Poláci byli zatlačeni až ke Skočovu, jen pár kilometrů od hranic Haliče. Bitva u Skočova byla největším střetem této krátké války. Poláci sem soustředili posily, včetně jednotek z fronty proti Ukrajině. Vypadalo to, že se chystá větší protiofenzíva. Ale právě v tu chvíli zasáhla mezinárodní diplomacie. Spojenci, především Francie a Velká Británie, nechtěli, aby se válka mezi dvěma novými státy vyhrotila. Nátlakem přiměli obě strany k příměří. Boje byly zastaveny 30. ledna 1919, přesně 7 dní od začátku. Výsledek? Československo ovládlo většinu území, o které šlo. Udrželo kontrolu nad těžebními oblastmi i klíčovou železnicí. Poláci se museli stáhnout. A i když byli nespokojeni, mezinárodní dohoda později většinu československých zisků potvrdila. V roce 1920 došlo k mezinárodní arbitráži, která oblast definitivně rozdělila. Československo získalo přibližně 2/3 sporného území, Polsko 1/3. Ale vztahy mezi oběma zeměmi zůstaly napjaté. V roce 1938, když Československo oslabili Mnichovské dohody, si Polsko vzalo Těšínsko zpět, tentokrát bez boje. Až po druhé světové válce se hranice stabilizovaly v dnešní podobě. 7denní válka byla krátká, ale pro Československo klíčová. Nešlo jen o kousek země. Šlo o dopravní spojení, hospodářské zázemí a schopnost nového státu bránit své zájmy.
Byla to první a zároveň jediná válka, kterou Československo vojensky vyhrálo. A přitom dnes o ní skoro nikdo neví. Možná proto, že netrvala dlouho. Možná proto, že to nebyla velká válka. Ale o to je ten příběh zajímavější. Mimochodem, věděl jsi, že na polské straně bojovali i středoškoláci a dobrovolníci bez výcviku? A že generál Šnejdárek, velitel československých jednotek, mluvil plynně česky, francouzsky, německy i arabsky? A že se na Těšínsku bojovalo jen pár měsíců po vzniku republiky, kdy armáda vlastně ještě pořádně neexistovala? Sedmidenní válka je důkazem, že i malý konflikt může mít obrovský význam. A že když jde o přežití státu, někdy se musí sáhnout ke zbrani a jít si pro výhru.